Trenére, máme za sebou první mistrovský jarní zápas proti Chrudimi, se zrodila remíza 0-0. Jak byste zhodnotil bezgólový zápas? Tak bylo chvilkama vidět, že to je první zápas, byl trošičku opatrný z mýho pohledu. Trošičku víc odvahy bych si přál od těch hráčů, ale samozřejmě odehráli jsme těžký zápas bez pěti hráčů základní sestavy, nebo bez pěti hráčů, kteří hráli stabilně na podzim. Nedostali jsme góla takticky do defenzivy, si myslím velice dobře. Zádu nula, soupeř bez jediné šance, takže nasazení, bojovnost z naší strany tak, jak by si asi představoval, takže tam jako nemůžeme hráči nic vyčítat. Samozřejmě chtěli jsme směrem dopředu být daleko lepší, daleko agresivnější. Pro mě je Čašenka tam měl krásný gol na hlavu, v 70. minutě to musí být prostě gol. Tyhle ty zápasy takovýhle se prostě vyhrávají na jednu šanci a my jsme ty šance tam měli dvě nebo tři a tu jednu tu Čašenky jsme měli prostě proměnit. Takže to je škoda, ale samozřejmě je to start do sezóny, neprohráli jsme a my si víme, za čím si jdeme a já věřím, že v dalších zápasech ta naše výkonnost půjde daleko víc nahoru a že budeme ještě víc odvážnější, než jsme byli dneska. Mm-hmm. Další zápasy. Hned vlastně za týden jedeme do Brna, které dneska remizovalo také v důležitém zápase na Dukle 3-3. S čím pojedeme do Brna? Tak my tam chceme bodovat, jakkoliv tam bodovat. Samozřejmě chtěli bychom zvítězit, ale respektujeme obrovskou sílu a kvalitu Brna, který udělá všechno pro to, aby se do té barážové pozice nebo do té ligové, aby postoupili z prvního místa, se budou snažit udělat všechno pro to. Takže víme, že nás čeká těžký zápas a já věřím, že máme takovou kvalitu, aby jsme to Brnu co nejvíc nepříjemněli a aby jsme tam odhodli. Dobře, děkuji a hodně štěstí v sobotu. Děkuji.